Ne, to je úplně mimo mě. Jak se mám hejbat, tak je konečná. Ne. Já musím říct, že na tancování jsem hodně dřevěný a do tanečních jsem nikdy nechodil, takže jako jsem na bodu mrazu tady v tomhle ohledu. Neumím tancovat až pozdních večerních hodinách někdy, kdy jsem posílený, ale tanec neumím žádný a nejsem žádný tanečník a ani mě to nebaví. Nikdy jsem netancoval a nebudu. Jestli bych něco zvládnul na poslech, kde jsem tancoval, tátovi vlastně na svatbě, tak asi ty základní český, myslím si, že jsem dost učenlivej, takže potřebuji někoho vidět a vždycky to od někoho obšlehnu a nějaký ty základní kroky se určitě chytím. Ne, ale tanec zvládám výborně, hlavně v ranních hodinách. Bohužel jsem úplně dřevák na tanec, ale tak když je nálada, tak zvládnu, jako to si troufám dost. na volnej styl nějaký disco prostě. Tancuji hodně dobře. Nad ránem nejlíp. Zvládnu tak ty základní, tak valčík, polka, něco zvládnu. Spíš to zvládnu zahrát, než zatančit. Do tanečních jsem nechodil bohužel, protože díky hokeji se dá říct, že jsem musel na tréninky chodit, neměl jsem čas na to. A asi nějaký základní bych možná i zvládl. Se sestrou jsme mě to učila, nějakou polku snad, nebo co to bylo. Ale z těch klasičtějších asi bych moc toho nedal. No, nechodil jsem. Do dneška mi to trošku vyčítá mamka. Takže v tom jsem špatný, ale rád tancuju, ale podle svýho. Jako, takže samozřejmě bez žádného kroky to vůbec. V životě jsem nechodil do tanečních, tancování mám rád. Nevím, jestli se lidi na mě rádi dívají. A já si myslím, že jsem výborný tanečník. Jako, se tam musí být podpora trošku alkoholu. Ale tanečník si myslím, že jsem výborný. Do tanečních to mě minulo a nějaký velký tanečník nejsem. Samozřejmě po nějaký 12. hodině si třeba občas zatancu, ale žádná hitparáda to není. Do tanečních jsem chodil, protože tenkrát jsme se domluvili s klukama, jsem hrál ještě v Plzni, v dorostu tuším. A domluvili jsme se, chodilo nás asi 10 kluků jsme se domluvili, našli jsme si holky a chodili jsme do tanečních, takže to byla. Nebylo to úplně tak o tanci, jako spíš o zábavě. Takže samozřejmě si nic moc nepamatuju. Takže nevím, co zvládám. Zvládám tancovat na diskotéce, no, když si dám pár drinků, ale že bych zvládl nějaký společenský tance, to asi úplně ne. No. Ale jako kdybych to oživil, tak samozřejmě bych to sfouknul.